Ale kráva. Umlátíme je semenem. Nic. Lakomat. Já vidím železo. Jo, tak tady to je fajnový sít. Jinak, nevím jak to je, ale asi když zadáte úplně stejnou věc, co jsem zadával já nedávno, tak s vám mám takový dojem, že nageneruje úplně stejná mapa. Ale tam nemáme poušť, tam máme jaký zarostlý ostrov. Jistě. No jo. A teď nevím co teď, protože já se nechci moc stavět na písku. Mám s tím hodně špatný zkušenosti. No, ale co? Změna je život. Ne, tam na ten ostrovek se to dám. Jo, je to jasný. Mini ostrovek vyhrál. Jenom, no, sakra, nemám žádnou. Pojďme na to teď. Lovit ovečky. Jinak já bych nerad pak umřel, protože mám hezký věc u sebe. Bé. Nevíte náhodou, jak se volá na ovečku? Je to taky divný, protože tady ovečky nežijou asi. Jo, hele, vlkoušové. Nemám kosti. Ach bože. No nic, tak... Asi jsme... Jak říkají Slováci? Vriti? Myslím, že teda Slováci říkají vriti. Protože za prvý nemáme hlínu, teda vlnu na postel. A nemáme ani kostičky, aby jsme si ochočili vlky, což je pěkně špatné. Nám se smívá a za chvilku vylezou potvory a já půjdu do kytek. Pomoc! No, a už začíná smívat. Vím, co jsem před chvílí říkal s tím podzemím, ale asi mi to nedává na vybranou. A já to budu muset udělat. Omlouvám se, myslel jsem si, že budu hrát jako drsňák, ale nic takového se nekoná. Bohužel. Já jsem z toho celý špatný. I vy jste z toho určitě celý špatný. Špatný. To je jedno. No, tak budeme hledat potně a doufám, že na tom videu bude něco vidět. Jakmile najdu ovci, tak si z ní udělám postavu. Nebo ne, z té ovce. Ovce! Je? Co? No, to je je tam ovce! Ale ovce! Ovce mě zachránila. Jako má ovce. A tady jsem ale ještě někdy viděl jednu. Já vím, že jsem tady ještě jednu viděl. Tady je! Jsem říkal, že nejsem slepý. Pojď sem, ovce! Ovce. Tak, výborně. Přece jenom z toho videa bude něco vidět. Tak, hop. Tak jo. Jsem rád, že jsme našli ovečky. Máme už takovou přenosnou provizorní postel. Tak teď se nebudu bát, už to je úplně normální. A můžeme vyrazit vstříc Minecraftímu světu. Jo, to je dřeva. Nebo lesu. Jinak v tom se mi docela nelíbí ta tráva. Taková strašidelná. A co? Mě to chytlo. Co to je? Já jdu pomalu. Co to bylo? Ta tráva je zlá. Chytla mě za botu.
Vidíte, ztratil jsem boty, teď chodím v ponožkách. To snad ne. Já jsem ztratil boty. A nejhorší na tom je, že nevím kde. Já vám říkal, že tahle tráva je zlá. Dokonce jsem v ní ztratil i botu. Pro ty, co mi nevěří, tak se koukněte ještě jednou. Místo hezkých bot mám na noze jenom šedivé ponožky. No, tady to je hrozně nudný, tady to hledání. Au. Mada láva. Jinak už jsem asi našel svoji krásku. Jo, tam jsou jeskyně. To tady je dokonce, železo. No ty jo, tolik železa jsem neměl v životě za 3 dny. Za 1 noc v Minecraftu. Ježiš, to je krásný. No, tady to vypadá hezky. Tak začneme stavět. Co se nám to hezky odsekne. Ježišmarja, máš kytavku. Pardon. Tak. Já to pak však upravím. Takhle. Tohle ne. Uděláme si nějaký zajímavý styl baráčku. No, to je... Ty vole, zase jsem tam dal. Blbej. Op. Tak, dělám si 2patrový baráček minimálně. Tak, co bychom si udělali? Jo. Kamennou sekirku, protože nebude nám stačit dřevo. Teď tak provizorně jsem. A slíbil jsem vám, že vám ukážu to s tím dřevěným uhlím, takže musíte mít... Moment. Tam teď nejdu. No, vlastně normál. Tíkej tam odsud. Takže... Jo, tady nahoru. Takže musíte mít takhle dřevo, který dáte nahoru a něco, co hřeje, který to dáte dolů. A vidíte, takhle se vám to předělává na uhlí, takzvané dřevěné uhlí, které po spálení vypadá asi takto. Vidíte? Hoří úplně stejně. Tak, teď vidíte. Má to úplně stejný význam jako obyčejný uhlí. Takže, když nepatříte mezi ty vášnivce, co milují hledání a tajné smradlavé černé doly, tak si jednoduše vemte takovéto uhlí a spalte ho. Teda takovýhle. No, víte co? Nevíte, že ne? Já jsem si to hned myslel. Takovýhle dřevo. Už jsem se konečně vymáčil. A spalte ho. Tak. Sem si dáme dveře. Vždycky dvojitý. Jsme styl. Nebo a to má nějaký styl. A já nemám vlastně písem, že ne? No, tak to je špatně dobrý. Špatný. Tak děláme si cobblestoneovou nebo kamennou lopatičku. No, hej. Samozřejmě nedej si ji tam, prostě vyhoď. To nová věc a ty ji hned vyhodíš. Blbče. Tak. Navrhnou bedínky. Jinak...
Kdybyste se divili, proč utíkám od práce, tak to ne. Že bych se jí bál, ale jdu si pro písek. O. Toto věc. Ten kus spáleného stromu. Mi připadá jak v těch westernových městečkách. Když byly úplně prázdné, tak takové ty chomáče toho hnusu, když se tam vždycky převalily. Taky vidět, tak to asi nic nedělá. Ne? Asi to tak bude, protože je pravda, že na poušti život není. Au, nabereme si kaktus jako suvenýr, aby jsme pak mohli mít zcela kaktusové a přírodní barvivo. Jinak kaktusu jsou normálně dělá barvivo, jestli to nevíte. Myslím, že to je tmavě zelená. Nebudu říkat kaktusová. Mohl jsem říct kaktusová, ale řekl jsem tmavě. Co jsem řekl vůbec? Tmavě zelená. Takhle jsem řekl. Jinak, jestli vám to, co jsem řekl, něco připomnělo, tak vám to řeknu, jak to mělo být v originále. Bylo to, mohl jsem říct vražda, ale řekl jsem zločin. Schválně mi do komentu napište, z jakého to bylo známého nečeského filmu. A výherce toho, nebo první, kdo to tam napíše, což je pochopitelně výherce, si může vybrat, o čem bude další díl. Nebo o čem bych mohl natočit další díl. Mně se tady nelíbí. Tak. A ta soutěž, co jsem teď jakoby v uvozovkách udal, bude trvat do té doby, dokud to někdo nenapíše. Prosím, pište mi to do popisku tohoto videa. Nikam jinam, do žádné soukromé zprávy, nikam jinam. Jenom prostě do tohoto popisku tohoto videa. Tam, dáte tam dolů do taky velký kolonky. Přidat komentář, myslím. A přidáte komentář. Ten, kdo bude první, tak to vyhraje. A může si napsat. Pomečku se nám smívá. Já jsem si prostě chtěl jít pro to dřeva, protože jsem si pro něj nešel. No, to já už jsem takovej. Aha, trašnice. Mám, že to dřevo mám hned za barákem, ale já prostě pro ně nepůjdu. Protože na to vždycky zapomenu. Řekněte, taky jste takový, jak to řekl, taková hlava děrava. Klidně taky můžete napsat do popisku. Ale to už není soutěž. To už je jenom taková anketa. Jo, je to anketa. Já tam malý list nebudu. Boty bych si mohl sehnat. Tak, to by stačilo. Jinak, jestli si dobře vzpomínám na ten recept, na ten jeden materiál, tak vám hned ukážu, co je nový co jsem nově přidal. Je to takzvané trapdoory, jakože trap a dveře. Ne? O, takhle. Trapdoor. Ale to teď potřebovat nebudu, takže vám to ukážu někdy jindy. Se hezky vyspím. Uvidíme, co uděláme na nový den. Tak. Asi nejspíš toho železa, co se mi tady udělalo, si konečně udělám ty boty.